Víte, o kterých vínech koluje snad asi nejvíce mýtů a zároveň, že ani zdaleka nepatří mezi modní výstřelky posledních pár let. Říkalo se jim růžák anebo ryšák, dnes se nazývají jako rosé. Jmenuji se Rastino Janovíček a jsem Marketák zámeckého vinařství Bzanec, co jsem ale ještě víc blázen do vína. Tak proto si dnes s vámi otevřu frankovku rosé. I dnes jsem saho po velmi oblíbené řadě herbárium Moravicum, protože ji na regálech s vínem máte doslova na dosah ruky a nejblíž. Konkrétně po ročníku 2018 pozdním sběru. V tomto případě se ale nenechejte zmást trošičku netypickým tvarem lahve. Běžně pro herbárka používáme ty typické baňaté. Samozřejmě, že to není jediné rozečko, které vyrábíme, ale Frankovka a v tomto provedení je si myslím velmi pěkná ukázka takového typického moravského rozečka, z této odrůdy. O rozevínech jsme si tady ještě nepovídali, tak pojďme si tento styl vín nejdříve představit trošičku obecněji. Nevyrábí se ani kupáži červených a bílých vín, ani ze speciálních odrůd vinné révy na výrobu růžových vín. A už vůbec to není trend posledních několika málo let, jak by se možná někomu mohlo zdát. Mimochodem, toto jsou asi největší mýty, které kolují kolem rozéček. Ta historie sahá až do dob Hipokrata. Ten 2400 let zpátky ve své době dokonce růžovky předepisoval jako lék. Si to představte. To u nás se začalo psát někdy v 16. století, kdy se první růžáky začaly vyrábět z odrůd jako modrý Portugal, co Weigeltrébe, Pinot Noa a taky Frankovka. No a později k ním přibyly i odrůdy další. Jak se takovéto růžové vyrábí? To se pomelou modré hrozny na výrobu červených vín a šlubky se nechají macerovat jenom v řádu několika hodin. No a za tuto omezenou dobu se z nich vyluhuje pouze omezené množství červeného barviva. Dále se potom s takovýmto vínem v podstatě pracuje, jako kdyby bylo bílé. Toť vše? Kouzlo růžových vín spočívá nejenom v úžasné a svěží vůni a chuti s typickým projevem po jahodách, malinách. Lesním ovoci, potřešních, ale musí tam být taky ta smetanová linka. Některou skleničku dokonce vnímáte tak, jako kdybyste v ní měli doslova kopec šlehačky. Co je ale nejvíce sexy? Tak to je ta barva. Ta nabízí nespočet různých odstínů růžové. Od šedorůžové přes starorůžovou, přes koroptví oko korálovou a taky malinovou, až po řekněme tělovou, anebo taky měděnou. Všechno záleží na odrůdě a na způsobu zpracování. No a jak růžovka chutná? Není to ani červené, ani bílé. Je prostě svá, je růžová. Pojďme ji uchutnat. Velmi krásná ovocitá a svěží vůně. Řekněme jahodový sorbet, tam cítím, anebo stopu třešní. A co chuť? opět malé červené ovoce a velmi příjemně naléhavá kyselinka, která mě říká jednu jediné. Pošli mě tam ještě doušek, chci se napít zas a znova, hm? k čemu se takovéto růžové hodí. Úžasně třeba k řeckému salátu, ale velmi hezky se obecně růžová vína hodí i k těstovinám, třeba i k, s uzeným lososem. To já mám růžové víno zařazené v kategorii grillování. Kdykoliv se u nás začne doma grillovat, první, co beru do ruky, jsou zápalky a dřevěné uhlí, a hned druhá věc je láhe růžového a skleničky. Hm? A to vám to grillování tak krásně dostane úplně jinou šťávu, to mi věřte. Když je to potom i se sluníčkem nad hlavou, tak je to značka ideál. Pokud jste si k růžovým vínům ještě nenašli svoji cestu, tak si myslím, že právě teď je ta správná doba. Takto z kraje jara je totiž to typická sezóna těchto vín. Nebojte si to víno i lehce podchladit, pokud s ním půjdete na sluníčko, případně si dovnitř dát čerstvou jahodu, anebo i mraženou. Ta vám pak bude krásně víno po celou dobu temperovat, ať to nepijete za chvíličku teplé. Ale takové růžové se samozřejmě krásně dá pít jenom tak jak u zapáleného krbu někdy v zimě. Těším se na vaše další tipy. Mimochodem za tuto rozečko děkuji Jarce, tímto zdravím. No a příště zase na viděnou u skleničky vína před kamerou. Na zdraví.